narostla bonito. Zdravím vás, toto je druhý díl z našeho GTA gameplaye. Hey man, what you want? Seeing my homie. What's up with you? Yeah, homie. Yeah, it's good to see you back. No homie love? No hug? Oh, for sure, my nigga. My bad. What's cracking with you? Hey man, what you strapped for? Man, some pizza place keeps paying over our hit up, man. Shit is beautiful. Teach the owner a lesson. The fucking Grove Street. You down? I'm always down. Yeah. Let's go, bitch. Hey, show me how they drive on the East Coast, homie. Let's go, bitch. Dobrá, tak nemohl závaz nikam. Hey, Reese still run the barbershop? Like a raggedy-ass motherfucker. He popped his membrane years ago. The way I let that old fool in my head. Yeah, I think I'll get cut up. Whatever. You got 5 minutes? I'll be cutting you like a DJ. So when you running off again? I'm not. I'm thinking of staying. Why? My family, the homies is here. We were always here, fool. Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing. Don't expect me to kiss your ass or nothing. You still a buster to me. Ticho budu. Yeah, okay. Thanks, homie. I smoke 'cause it gives me knowledge. Sit down, CJ. Robo srdečku a budeš si vysestřit. You got a style in mind? Takže asi... Ukáž, jak budu vypadat. Takže asi nechám to. Ukáž. Jo. Počkej, já jsem si chtěl podívat na tady to ještě. Ale teď si, kdyby bylo holohlavě, tak bych to bral. Dostracený. Jo. To by šlo, ne? Snad jo. Tak. Tell Big Smoke he needs a cut. Omlouvám se, máme rymu. Strašnou rymu. Shit. I told you he was crazy. And you jacked up. Man, what's this? Shit look ridiculous. No respect for the hood. Joint. All clean as shit. No fake. Looking too skinny, CJ. I wanna get us something to eat. I'm gonna finish this. Then I'm gonna take care of business. Já vím, že jsme chytrý, mě to nemusíš říkat. Aha. Jo, to jsem taky pochopil. Do koho jdeš, hlupáku? Utíkej! Hej! Pojď, ne? Borče, pojď ty! Ne, tak. Jdeš? Jdeš? Wow, ten dobře parkuje. Pojď. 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 Jdem. Čauky, mjauky, kocouci. Něco pořádného si dáme, ne? Za 10? Salátové menu? Fuj, tady byl. My si dáme pořádnou pizzu. Tak, stačí, ne, kámo. Vole, tak hodně pizz, 3, vole. Si to dal na sebe, ne, vole, jak hambač. Vole, hovno, vole, a srst. Give up the money. This a raid. Ryder, not this again. It ain't me, fool. No one else is that small. I feel sorry for your dad. Shit, you crazy. Let's get up out of here. Same old CJ. Buster. Straight Buster.
Oh shit! Brokovka. Run! This pizza parlor's no pushover. Pojď, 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 What you waiting for, fool? pojď. Take us back to the road, motherfucker. Oh shit. Oh shit. Ještě kousek. Přetoč se, prosím, přetoč se. Yes. A jedu, na mě nikdo nemá. Snad. Já nevím, kam vůbec jedu, jo, takže... Pohoda. Tady mám jet. Takže sem ještě. A už jsme doma, no, když tak vezmete. Tak jo. Tak ještě mu krásně zaparkujem. Better drop by and see Sweet. He's been yapping on about that graffiti too. Later, homie. Graffiti, to je moja cesta, vole. Respekt. Žádný. Tloušťka. Větší. Come on, fat boy. Watch out, fool. Come on, fat boy. Fat boy, look at. Hey, wait up. Thought you hang with your brother, huh? No, jo, takže teď budeme sprayovat. Tenhle taky je oblíbené. Au. Au. Asi nějak tak a teď tak, rozjedem. Hop. Ještě kousek, no. Plus minus. Já to zrychluju pořád, protože jako... Musíme ještě něco udělat. Tak, sprayujeme, vole. Máš nějaký problém, vole? Okay, try not to hurt. Lehni, ale šovado. No, kde ještě, jo, vlastně tady. Hop. Tady. Utíkej. Come on, let's cruise into Baller's territory. Nevím, jestli to je dole nebo nahoře. Podle toho ale asi dole. Nebo tady. To mě chcátí? Jo. Oh. Neblázný. You hit this up here, and I'll go up and do another hood. Já robím graffiti, to je moja cesta. Tak ti říkám, oši, dražko. Aha. Jo, dobře. Tak. Čauky. Asi nějak tak by to mohlo být. Sorry, kámo. Slyšeli jste něco někde? Čau. Dobře. Já se sem trošku projet asi. Tyjo, to je ráhodno. Jede tady, no. No, oni.
Ty jde jak traktor. Chápem. Pojď, Borči, já ti věřím. Já ti věřím. Tak. A teď tady nahoru. Už načítačíme další 10 minut, já jedu do 15. Carl, quick, get in! To je jináčí vlastně. Raise up out of here, Edwards. Raise up. Tak, jak? Hey, fool, you bang? Get us back to the hood, Máš nějaký CJ. problém? Aha, to jo, to si rád. Au. Like riding bike, ain't it, boy? Yeah, it all comes back. How you doing on the Fetty? I'm kinda short, you know. Crash took all my paper, man. Left me with nothing but small change. Here, get yourself a beer or something. I'll catch up with you. Pivo. Co dál tu máme? Tady to zase ukončím a zase pojedeme další. Takže asi tak. Takže tím bych to asi chtěl pro dnešek ukončit. Víc se moc neposunulo o ten čas celý. Kurně, já nemůžu... Nevím proč, ale mě blbne myška. Jo, tak. Tím bych to chtěl pro dnešek ukončit. Máme tu 12 minutu a... úkol za sebou, nebo 2 spíš, takže čau čau.